Dinosaurus for Hire je hra na Mega Drive. Zřejmě si tam budu najímat nějaký dinosaury. Nevím sice k čemu. A nebo to bude nějaký nájemný dinosaur. O, máme tady nějaký intro. Sopka v pozadí. Aha, to není intro. To je jenom takový nájezd. Zmáčkni start, tak jo. A pro dva to jde, aha. Podíváme se na volby. Obtížnost, normál, těžká, easy. Necháme normál, tři připojení. Tam si dám maximum. Muzika, zvuky, joysticky. Ačko, přiblížení, Bčko, střílení, Cčko, skákání. Tak, pro jednoho. Sakra. To je opravdu velká zbraň. To je ten dinosaur, jo. On nevypadá teda. Zelený něco, ale že by to vypadalo jako dinosaur. Takže, co pak tady máme? Tyrannosaurus Rex. Nějaký potíže, musím to eliminovat. Jak má radost, se usmál. To není džungle? To je ten... To není Tyrannosaurus Rex tohle. On dělá díry tam, kam šlápne. Nebo leze nahoru. To leze nahoru. Tamhle už jsem já, vlevo. Au. Ježíš, voda. Skákání, střílení. Tu už jsem jako umřel, jo. Jsem stihnul vyskočit a vystřelit. Cože? Teprve teď hraju. Aha. Ale človíček. To by to. Mám to na náboje? Nemám, dobrý. No, to je taková kontra. Co mě biješ? On do mě kope? Co to je za magora? Je normální. A stačí? No, ale on stačí držet, tak je to dobrý. Tady startuje motorku. Jsem to rozložil. Co jsem si... Hele, upgrade. To je dobrý. Sice divný, ale dobrý. Zatím. Já to skákání mám takhle přes ruku. Můžu nahoru. Co to mělo znamenat? Nemůžu. Musím se tam poctivě dostat. Co tamhle? Ne, tam nevyskočím. Můžu zabít takhle? Můžu. Aha. Počkat, ale já chci. Jo. Ne, jdu nahoru. Tady vypadá, že to někam vede. Já mám ty tlačítka zase blbě. Nemám je sice úplně v obráceně, ale mám to čtverečkem na PlayStationovém ovladači střílím a kolečkem skáču, takže když chci skočit, tak musím přestat střílet. To není úplně nejlepší. Aha, ono to nikam nevede, sakra. To je ta horší věc. Já musím hledat někde nějakou cestu a oni mě tady zabíjí. Tohle nejde propadnout a tohle... Jo, hele, ono to vede dál. Tam něco je? Taky nejde propadnout. Upgrade, já to chci. Oni můžou skrzet, já ne. Klasický problém. Nespravedlnost. Já za chvíli umřu, já už mám nula. Tam jsem chtěl dopočít. No, tak to bude po mně. Hele, upgrade. To je žrádlo. Rychle. Tam si to nezmizí to. Ne, plná životnost. Paráda. Takže žiju. Co jsem sebral, ale že bych viděl nějaký power-up, to se říct nedá. Tady bude asi boss. Hele, to opravdu vypadá jak nějaký boss z Contry. No počkejte, nezabijte mě. Co vyskočím do díry? To jsem asi dělat neměl. Dobře, takže do díry neskákat. A to mě hodí úplně na začátek levelu, to už není dobrý.
Na tomhle je sice rozptyl střílecí, ale střílí to pomalejš. Počkejte, já nechci takhle úplně nahoru. Já chci... Můžu skočit takhle málo? Nemůžu. Já vždycky vylítnu nahoru. Tady bych mohl spadnout. Takhle. No to nechci, já jsem chtěl spadnout jinam. Tam byl žebřík, ale to jsem viděl, takže když to přeskočím... Já to nepřeskočím, já skočím a vyskočím nahoru. Tady se praštím o hlavu, tady vyskočím nahoru, i když nechci. Tady zase nechci nahoru, ale vyskočím. No a tamhle ten žebřík. Sakra. No a já už mám nula. Počkat. Plameňák. No, mě skopnul. No tak to nebude nejlehčí hra teda. A hlavně nejhorší je to, že když oni ke mně přijdou, tak já je nemám jak zabít. Já je musím mlátit takhle ručně. Ještě takový naprat. Já bych chtěl jenom střílet a ne tady se s nima otravovat. Jako úplně nejhorší to není, ale zase někdo chtěl vymyslet něco originálního a akorát to otravuje. Motorkář tam čeká na smrt vyloženě. Co bych šel na druhou stranu tady? Na druhou stranu nahoru, ne dolů. Takhle půjdu, skočím sem, pak skočím sem. Ježíš ten... Já prostě vyskáču a jsem tady, já nemusím tam chodit sem tam. No, tady mám nějaký... power up, že už mám roztrojku. Když půjdu semhle. Budu skákat. Ale něco je. Velká roztrojka. Čekaj, bych si takhle zkroutil prst druhej. Skákal tím. Možná lepší. Jo, to jsem už vyžral. Plná životnost. No tady bude ten boss, to teda nevím, co s ním. Velká koule, ještě větší. To je nějaký žebřík. No to je pěkný. Prčic. Ale už to chcíplo. Mám tam jít? Aha. Tak já jsem tam šel předtím, ani tam nemusel být výtah a to mi neuznali. Co to je? Brouci? Nebo nějaký střely? Víš, co se to děje? Taká elektrika tady. Jau. Mě zabíjí? Aha, a můžu propadnout dolů. No, tohle to si vemu. To je takový mega střely. Jenže já už jsem skoro mrtvej. To byl divnej brouk. A pěkně hnusnej teda. Ale životnost. Plná životnost, paráda. Neměl bych jít horem. Tady se mi to zdá trošku bezpečnější, až na to, když vyjede vždycky to auto. A teda tady něco vždycky sejmu. Nesmím jít tak rychle dopředu. Pak to stíhám snímat. To jo, nejsou to ještě větší koule. Mně se zdá, že se to furt zvětšuje. To za chvíli bude... Na celém obraze jedna velká koule. Zde se všechno ničí. A životnost. Jsem skoro nepotřeboval. Au. Pavouk dolů, brouk, mravenec, nebo co to bylo? To všechno projdu tudy a je to... Masakrózní střely teda tohleto. Musím říct. Hele.
Život asi. A sakra, tady bude asi boss. Hm, ono to šlo zničit? Bylo nějaký dělo, opravdu. Taky jsem to zničil. Ani jsem to neviděl, tamhle to ale vidím. Ale střílí po mně něco, co nevidím, nebo jsem to už zabil. Já nevím, jestli mám jít dolů, nebo radši nahoru. Nahoru je to těžší, tak já půjdu nahoru. Aha, to už je konec. Jezdící plošinka. No až umřu a nebudu mít tyhle ty velké zbraně, tak to bude teda těžký. To bude asi rychlý. Já nemůžu... Skočím a střílet pod sebe nemůžu. To není správná kontra potom. Mám nějaký s. Poštít, to asi chci. Ale radši bych chtěl životnost. Pokud mám štít, tak rychle, ale životnost, dobrý. Počka, tam nahoře něco bylo, ještě lepší střely. Jsou nějaký malý, já to radši nechci, nebo mi to dá ještě něco menšího. Sakra, to ovládání není úplně nejlepší. No, tady když jdu spodem, tak je to krása. Proč tam blbnu nahoře? Tady mě určitě něco přejede, protože tady jsou koleje. Já to věděl. Mám malý životnost, tak já jsem mu tu... Jo, nezmenšilo mi to střely, jak je to dobrý. No a teďka už musím nahoru. Hm, to bude horší. Aha, tak já musím furt nahoru. No, aspoň to tady trošku očešu. Nebude tak dlouho přejíždět, až mě přejede. No, kde to? Já můžu jen nastoupit jenom tady. Aha, takže to je ta známá vlastnost těch her, že jdu a potom spadnu a jsem zase úplně na začátku. Tady ještě si na ten začátek musím dojít. Když já takhle tak propadnu. No, to ovládání je takový divný, takový prkený. Ne, skočím sem. Pokračuju. Zničím dělo. Kdybych bych měl jít ještě dolů, to asi nevím. To radši ne, radši půjdu nahoru. Aha, musím se skočit. Sakra. Šikmo ho zabij. Není to na čas. Vypadá to, že ne. By mohla být jedna z dobrých věcí. Jsem byl skrčený. Tamhle něco máme. Životnost, jo, to se hodí. Sakra, měl jsem si to vzít dřív. Teda pozdějiš. Jsem si to vzal dřív a pak mě trefili. Mrtvý. Au. To bylo rychlý dělíčko, nějaký laserový. Co pak máme tady? Nějaký atomový výbuch. To si vemu. Nevím, co to mělo být, ale dolů střílet nemůžu, takže stejně jdu pryč. Zabiju odsaď. Nevím, jestli umřel, ale jdu dál. Už mám asi... No teďka mám ještě nějaký turbo rychlý střely. Ne, to mi tady jenom bliká. Asi mám normální. No ale počkat, co teď? Spadnu dolů a budu zase na začátku? To nechci. No to je dobrý. Co jako tady? Haló? Řekni mě, to je něco. Přece nemám padat dolů. Pak půjdu zase celou tu štreku znova. Že jsem úplně nahoře. Tamhle jsou nějaký schody dolů, tak já ještě jdu tam, ale to je blbost. Ježiš. No, já nechci dolů. Sakra.
Já když vylezu úplně nahoru na ten žebřík, tak z něj spadnu. Takže když z něj chci skočit, tak nesmím líst úplně nahoru. No, takže já jsem tady na konci. Tady nic nejde. Takže já spadnu sem dolů doprava, no uvidím, co to udělá. Tak spadnu ještě jednou. A hele, někam jsem došel. Uf. Boss. Nějaký poloboss. Co je tamhle? Atomový výbuch. Ježíš, ono se to rozjíždí nějak moc rychle. Mě zabije? Co s tím mám dělat? Chodit nahoře a zabíjet ho ze spoda. Jako ze zdola. Ono se dá chodit i skrz ty... Aha, ono se dá chodit skrz ty sloupy. Životnost sakra, to jsem si měl nechat na díl. No a teďka mám úplně flusátko. Mě to sejme všude. Teď mě to nesejmulo. Tohle už nesejme. Mě zabije ještě. Tam lítá jako blázen. No konečně. To byl ještě polobos ke všemu. Co je? No dobrý, jdeme dál. No. Empire State Building. Co je tohle? Nejde to zničit, ne? Vypadá to jako nějaký starý harddisky. Ježišmarja. No, teďka nemám ty moje zametáky, ty střely. Co to sakra je? Nevím, co to bylo, ale už nejsem. Začnou napravo, že jo? Ne, tady. Aha, oni zastaví dřív. Já mám tu zbraň na straně, takže nemůžu střílet rovně nad sebe. Nevím teda, jak se tomu všemu mám vyhýbat. Tomhle vím, ale tady jak vylítnou ze spoda a hnedka mě zabijou, tak to teda nevím. To teda opravdu ne. No, mě zabijou. Už mě nechte žít. No, ne po mně. To nejde, tohleto, co to je? Game over, no. Připojit se. Tak to jsem na to zvědavej teda. Snad budu muset předělat ty tlačítka, protože tady potřebuji skákat a střílet najednou. Počkám, si předělám prst. No, tohle by ještě furt všechno šlo a tady to, jak oni vylítají ze spoda a hnedka střílejí, tak... Asi musím skákat, nebo já nevím. Nevím, nerozumím. A hlavně mám nejmenší flusátko. A nebo je prostě musím sejmout hnedka tady dole, než vyletěj. To míření nahoru je taky blbý. Ale teďka už to nějak jde, sice mám furt ubránou. No, konečně jsem někam dojel a doufám, že tady odsaď už příště půjdu. Vypadá to, že jo. Co se to děje? Doufám, že jsi zužil tu malou cestu. Příště... Vítej, je to rychlejší. Alas, hrozná bestie, známá jenom jako Mega Minotaur. Ovládla
kabelovou televizi, přijímač kabelový televizi na střeše Empire State Building. Milionů odběratelů nevím co, asi naštvala. Zkusí skopnout její ruce, než se dostaneš na hlavu. No i skopnu, no. Tady má ruku. Ježišmarja. Mě si nevšímej, já jsem tady jenom. Ahoj? Ahoj. A je po mně. Dobře. Tady ani nemám životnost. Já nevím, do čeho mám střílet. Asi když letí ta koule ostnatá. Tak, tady to se smažilo trošku, mě taky. Jo. Teďka ne. Dobře. Párkrát se smaženo. 1, 2, 3, 4, 5. A skočím. 5krát zatočí, skočím. 1, 2, 3, 4, 5. Skočím. Se smažím. A má po ruce. Ještě bude něco dělat. To vím. Protože ji nemůžu trefit do kebule. Au. Počká, tohle jsme si nedomluvili. Tak další ruku, aha. Opravdu jí mám sejmout ruce, oni nekecali. Tak druhá ruka. Už se nemáš čím držet, padej dolů. Ještě budeš něco dělat, viď? Tohle, jsi nahoru. Mě skopává. Au. A teďka zase znova, no tak to je super. A já tady ještě nemám ani vidět 2, 3, 4, 5. Životnost, no. Počkáte, nemůžu si sejmout tuhle ruku? Nemůžu. Zajímavý boss teda. No tak tady ty dvě fáze by byly dobrý. No ale potom, co to tam vymýšlí, to teda nevím. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No. Tohle je úplně nejlehčí. No, čumíš, viď? No, stejně mě to sejmulo. No, teď tady začne dělat nějaký blbosti. Ale. Já chci do dveří. Aha, zase do ruky. Jo, teď už je má konečně odpálený. A do držky teďka. Nehehe. Nebudeš rušit vysílání. To byl hezký boss, to se mi líbilo. Jeskyně, jo. Skončil jsem v paneláku a jsem najednou jeskyně. Ježiš, fuj, ty jsi žnusnej. Můžu tě zabít? Vylez ještě. Taká divná opice. Au. Tam nejdu, ale počkat. Ten asi nejde zabít. Opice jde. Kytka divná. Na opice je nahoře. Už je tuhá. Tak, tady je nějaká věcička. Rozprašovák. No konečně. Sice jenom dvojitej, co je zase tohle. Mě vylítlo. Pavouk.
Ne, jde zničit. Vypadal nezničitelně, ale konec to šlo. Tohle asi prostřelím, ale mlátím se o hlavu ne. Tohle tady vždycky tak přileze a odleze a nevím, jestli to jde zabít. Střílející pavouk. Je to nějaká plošina? Nebo se mi to zdálo? No, je tady. No, tenhle ten letec. A to bude padat. A tohle to jsem si chtěl vzít. Asi se mi to úplně nevyplatilo. No, co je tohle? Něco to je. A to chci. Aha. Tak to nebylo dobrý, no. Připojit se. Tamhle dole ty tečky. Koukám, že to bude nějaký ten power up. Teď já mám jednu zelenou tečku, to už znamená žádný. Já ještě můžu sebrat tři. A půjdu doprava, tady nebudu blbnout. Aha, asi moc nepůjdu. Je díra. Ne, to není díra, to je jenom tma. Počkat, teď tady seš. On jde zahnat jenom, on nejde zabít. Asi. No, takže bohužel musím jít tou cestou, kudy jsem šel. Ale tady mi vadí to, že já nemůžu střílet dolů. Pod sebe. A tady to. Já chci střelit nad sebe. Zbraň mám napravo. Tak se chci otočit a střelit nahoru. A teď ji mám zase úplně nalevo. No, takže já to nemůžu trefit. No a ještě ke všemu, když se tam trefím, tak se tam netrefím. No, takže jak tohle to mám zničit? Takhle jak speciálně. Tak, teďka mám dvě tečky, ale zbraň mám furt stejnou. Tady bude zase ta jepice, to není. Pijavice. Kam jsi šel? No, dvě tečky furt, takže nevím. Asi nějaká rychlost, účinnost nebo co, vypadni. Aha, to jsem hodil nějakou bombu. To nejsou, jo, to jsou ty, to jsou nějaký, a teď hážu i bomby, o to nevím ani. Zmáčknu si obě tlačítka. Tak to jsou ty tečky, to není power up. Co jsem tam měl dělat asi? Já jsem si nějaký nudý tečka, tam jsem přece nebyl minule. Teda nechci. Tak já půjdu sem. A půjdu tudy, jo. Ale když tam nemusím, tak tam určitě bude něco zajímavého. Co bych tam skočil takhle tudy? Já, ježíš. Já myslím, že tohle je zeď, že tudy se nedá jít. Ježíši, ono dá. Tak a teď se tady podívám, chci tady 8 životů. Pojď dolů, já moc dobře viděl, že tam byla cestička. Ty zajeď. Kolik mám bomb? 3. Sem už dolů nejdu. Tohle to si vemu a budu čekat, že to může spadnout. Něco se tam objevilo, ale bohužel jsem si to jenom životnost samozřejmě rozstřelil a už si to nevemu. Jelikož mi upadla plošina pod nohama. Teď budu střílet radši nahoru, kdyby vyjela pijavice. Jo, samozřejmě, že vyjela. Au. Nespěchat tak dopředu, všechno vyzabíjet nejdřív. Můžu jít pryč? Můžu, konečně. Hroznej level. On by tak hroznej nebyl, kdyby to ovládání bylo lepší. Nebo to střílení, je kouzačka. Co to je? To je nějaká drtíčka, ještě jsem do toho nedojel. Můžu dolů? Asi budu muset. Ježíš! Ne, nahoru pryč. Já nechci do drtíčky. Co je zase tohle? Nějaký mužík bleskový. Jo, aha, ono to jde zničit.
to jo. Co tenhle mužiček? Já tam nemůžu. Kam mám? Já mám jít do mrtvý drtičky? Nemám. Tak jsem. Jsem jo. Ježíš. No to nejde. Čeká, tady budu se dolů teda. Aha. Tam byly nějaký věci, já tady nevím, kde je díra smrtelná a kde ne. To je potom těžký. No, už tam zase power-upy. Zebni, tak, co tady vstalo. Už mám zase power-up, tak je to fajn. Nějak radši, tady je power-up pode mnou. To je hrozný, jak nemůžu střílet pod sebe, to je strašný omezení pro mě. Když jde krásně takhle do všech stran střílet, ale pod sebe ve výskoku nejde. No to nevím teda, jak se tam mám dostat. Aha. Hele, tady náchodba. Aha. To je hezký. A tohle mě odfoukne nahoru, jo. Tomu mám věřit. Ne. To se mě to nacucne normálně, aha. To je náchodba, mám maximální střely, paráda. Teď jsem tam málem zahučel. Mám jednu bombu jenom, jednu základní. Musím podívat sem nahoru. No, zase problém s tím rozstřelením tohohle. Já to nerozbiju. Já nevím, co s tím. Musím rozbít z boku. Nebo teď jsem to zničil. No to byl stejně power up, já už mám. Ježišmarja, on se mi to změnil na malej. No tak to je peklo. To nemá přece jít. No tady náchodba. Dejte mi to zpátky. Tak já to tam tak pracně sbírám. No tady byla asi nějaká smrtelná díra. To známe, tam nejdu. No, teď jsem tam málem šel. Tak. Počka, tohle vede ale tam, kde jsem byl, ne? Nebo ne? Já jsem rozhodně nebyl. Ale, mám zase velký střely. Tady vůbec nevím, kam mám jít. Mám nějaký dělo někde, tady je taky. Tady aspoň vystřílím. Že bych se tam propadl. Tady třeba, no to nejde se tady propadnout. Tady v prostředku, jak jsou spojené trubky, tam se propadnout jde. Tohle chci rozbít, ale nevím, musí to. Ježišmarja. Co? Proč jsem tady? Tady nic není. Nebo jsem něco sebral a nevím co? Tam je díra pode mnou, jasně. To nikam nevede. No a tudy jsem předtím šel přece. Takže já musím doleva opravdu. To mi přijde jako jedu zpátky. Ale tamhle bylo něco, co tam po mně střílelo. To je známka toho, že jsem tam nebyl. Jenže já tam ani... Já tam nemůžu. Takhle vyskáču a nic. Já jsem zakysnul. A můžu teda jedině tudy. No, tam neproskočím, takže sem. Tam mám přeskočit, jo.
Asi ne. Mně přijde, že on se zabije už jenom díky té vejšce, ne? Protože by spadl do díry. A proč já tohle to vlastně mám ničit? Jo, tady mi už to mám bonus, no. Dobře, tamhle bylo dělo. Jsem mohl taky zničit. A nemám jí teda tudy někam. Když už teďka vím, že ty trubky jsou tak trošku nějak proskočitelný, třeba tady. Tyhle nejsou zrovna. Jsou asi jenom z nějaký strany. Tak to je úplný zmatení. Foukni ještě jednou, teď už nebudeš. Budeš, jo. Aha. Tam jsou, že ne. Já si tady vemu maximálky a nebudu sbírat nic dalšího. Vyveste mě zpátky. Tak, to se mi líbí. Pořádnej zameták. Tak tady vylezu. Tam nevylezu, takže doprava. To něco střílí. Musím to zabít. No, to jsem zase tady. Tak to nechci. Tohle nechci, ale sem bych možná nemohl skočit. Tak na druhou stranu. Tak jde. Tak tohle zase zničím. Bude tam plná životnost. Dobře. Asi teda vemu. Jak to, že mi to, zmizelo power up? Když jsem vzal životnost jenom? No, tak to je dobrý teda. No, ještě horší je, že furt nevím, kudy kam. Proč je tady tahle díra, to mi není jasný. To bylo dobrý. To takhle vykličkovat, abych spadl do díry, když jsem třikrát se mi to nepovedlo, ale to se musím pochválit. No, takže znova. Asi pro ten power up ani nepůjdu, protože stejně o něj za prvý přijdu. A za druhý stejně nevím, kam mám jít. Tyhle ty objevující se opičárny tady maximálně otravní. Já zase nevím, kudy jsem to šel. Kudy jsem nešel vůbec. A tady je přece jenom ten power up, ne? Jo, není, aha. Tady je i ten power up. No, ještě mě to přismahlo. No, takže teďka žádný voloviny. Tímhle tím zametákem to tady všechno... Díra blbá. Tohle určitě musím ničit. Určitě potom, já sice za to dostanu tady nějaký power-upy, ale určitě to musím ničit, protože když se dostanu nakonec, je mi naprosto jasný, že potom mi to řekne, hele, ty jsi všechno nezničil, vrať se. Takže to radši budu ničit. Tak, tady si vemu maximálku. Nespadnu do díry. A jdu do exitu. Je to všem jasný. Já jsem myslel, že tady stačí jenom přejít. Nestačí. Když to přejdu, tak spadnu do díry. To nebylo tak, že bych nevěděl, že tam ta díra je. Ku podivu. Ale já jsem myslel. Se taky často nevyplácí. To nechci. Nechci žádný power up. Takže tam asi nejdu. No, tohle taky nechci. Jo, ono mi to zmizelo samo, že jsem to zničil. Nebo to je jenom na čas, asi protože jsou to maximálky, tak je to možná jenom na čas. Tohle si tady nechám, tak si to sežeru, dobře. Tady radši vylezu tudy, na žebřík nahoru, tak. No, teďka nevím kam. Sem ne, tady je ta díra zbytečná možná. To jsem chtěl skočit tam nahoru právě, ale to radši dělat nebudu, protože ono to stejně nejde. Jdu a jdu. Tady to někam vede, takže tohle je asi správná cesta. Jenže tady vylezu nahoru. Což je mi k ničemu. Že tam nemůžu doprava. Doleva. Už ani nevím, kde je levo a pravo. No.
Takže tady se nikam nedostanu. Tady můžu jedině tudy propadnout. Tady propadnout. A teď tady zkoušet něco na někoho. Já tam chci. Tam je power up. Tak, nevím, co to bylo. Zbraně nějaký. Ježišmarja. Tak. No, tady je pode mnou dělo, který nemůžu... Jo, můžu, takhle šikmo. Šikmo zabít. Ah, co to je? Nezabije mě to. Můžu to zabít já? Ani jedno. Tady je životnost. To bych si vzal. To jako nemůžu zničit, jo, takovouhle věc tady. Škoda. Já jsem někde, kde jsem nebyl. Je tady tajná chodba. No dobrý, no. Zase nevidím, kam mám jít. Nevím, proč mě to lákalo sem nahoru. No teď mám jo, tamhle jsem viděl podlahu, zahlídnul jsem. A to jdu zpátky, tam nechci. Nebo chci? Ne, to nejdu zpátky, to jdu nikam, ježišmarja. Štít, dobrý. Ten nesmrtelný. Ale když spadnu do díry, tak asi mi to nepomůže ten štít. Životnost, paráda, někam to vede. Tak někam rychle jdu, dokud mám štít. Všechno sežeru a už štít nemám, takže už nemusím spěchat. Nějaký dělo, doufám, že jsem ho sejmul na tu dálku. Tyhle ty blesky tady otravujou. No, konečně zameták. Konečně zameták, ale cesta zase tam nevede. Počkat, nejde tudy dolů. Jde? No nepřišel jsem tudy náhodou, já myslím, že jo. Jsem tady tudy takhle skákal, až jsem přišel sem. Počkat. No tady za tu trubku zase to nepůjde, že jo. Bude? No tak já už opravdu nevím, kudy se dá, nedá jít. Někdy se za trubku dá jít, někdy ne. Ježišmarja. Jo, takže tady, když spadnu, tak spadnu tam dolů, jak jsem byl. Krásná vlastnost her. Co je? No, něco se děje. Jde ti to dobře. Nemyslel jsem si, že se dostaneš skrz tu Tesla, ten Tesla stroj. Ale nejsi ještě z toho venku. Nepřátelský megamonstrum zkouší zničit tu, sakra, takový to, co je tady s tou vodou, jak se to jmenuje, přehradu. Musíš ho zastavit za všechnu cenu. Za všechnu cenu. Za každou cenu. Aha, takhle to je. Turista, co, jaký turista? Turisti na tebe spoléhají. Turisti, jo. Co se tam chodí procházet po té přehradě, jo. Spíš by mě měli na mě spoléhat ty, co mají ty baráky pod tou přehradou, ne? Navrhuju, že mu budeš střílet do jeho rukou, už zase. A potom do hlavy. To je úplně to samý. A skoro jsem zapomněl. Chytrý bomby ti nepomůžou proti týhle bestii. No, já jsem stejně ty chytrý bomby ještě nepoužil. Takže zase ruce a pak hlava. Jo, to je tohle, jo. To už jsme viděli. No jo, proto z toho teče voda, když ona do toho hrábne. Že ona leze na tu přehradu. Ruka. A kde má druhou ruku?
nebo už žádnou další nemá. Tohle nebliká také dlubna. Já musím do vody. Musím si skočit tady na to. Aha. Zničená druhá ruka a teď hlava. Jsi dobrý. Já nevím, kolik mám životnosti zase. Můžu spadnout do vody. Nikdo mi nic neřekne. Ne, můžu umřít, no. Vlastně nemůžu spadnout do vody, když tam mám ten vor, přes který plavu. Kdybych mohl spadnout do vody, tak tam přece nebude. Jenže on zapálí celou tu plošinu, tak co já mám dělat? No a teď mám flusátko. Jau! Aha. To bylo dobrý, no. To minule nedělal a jsem zvědavý, jak se tomu mám vyhnout, teda ještě když je to takhle rychlý. Ale nemusel by pořád líst znova nahoru. Co s tím budu dělat? To je horší otázka. Jdeme tady tady. Jdu takhle mezi nějak. Co dělá? Že on dělá 150 věcí. Jasně, takže on střílí jenom do tří směrů s těma bodlinama. No, radí a místo by pomohl, to ne, tenhle ten opeřenec, který nemá peří. Můžu to nějak odmáčknout? Můžu pauznout maximálně. Tohle je ale pěkně udělaný. Tam hrábne a začne z toho týct voda. To se mi líbí. Tady už ne? Čekat takhle. Tak, ještě si bouchni, tak. Já nevím, jestli ho trefuju, ono to lítá tak nějak blbě. Ano, trefuju. Tak on to zničil teďka. Já musím přejet na druhou stranu. Tady musím dělat to samý. Tak do vody nesmím. No to jsem zvědavý teda, jak to mám přežít, když on to tam zapálí celý. Tak já jsem zelený dinosaur, nějaký lizard, který podle mě do vody musí umět chodit. No to bliká, než to vyletí. Ten ostem. No prči, jsem nestihl vyskočit. No, tak to bude horší, tohleto. Smart bomby mi nepomůžou. To je strašný, jednou mě trefí a je po mně. Nevím, co s tím. Tady s tím vím, co. Jenom je to nebezpečný a divný. Ale co s tím druhým, to teda nevím. No, on si střílí jak chce? Minule mi to vyšlo. Proč mi to vyšlo? Pět připojení. No, všechny zkazím tady na tom bossovi. No tohle je teda trošku nevýhoda, že tady musím čekat vždycky, než jako sice leze hezky, ale dlouho. No zase jsem tam lez takhle moc brzo, teď by měl hned chcípnout už. No. Odflusni to. On odflusnul i mě s tím šutrem.
Jak to? Ne, dobře. Chtěl jsem vidět to odflusnutí, tak jsem tam zůstal. Kdybych šel nahoru, tak se to nestalo. Takže teďka nesmím hned jít dolů. Potom, teď jo. Potom nesmím hned jít dolů, jinak mě se střelí. Sice tentokrát mi to vyšlo, ale to už mi nemusí příště vyjít. Nahoru. Nejdu hned dolů. Teď jdu dolů. Tak. Jdu dodělám. A hned jdu zase nahoru. Jdu nahoru, odflusne to. Tak. Já si tam přejedu. Vypadá, že ho trefuju do té ruky. Ona jde hladina nahoru. Jak to, že to, ten shooter, ten beton plavací šel dolů, když celou dobu nešel? To je materiál tohleto. Už to mám ale nacvičený. Takže tímhle ho trefuju do ruky. Jsem na to málem zapomněl. No, jsem dělal se blbě, ale teďka už mi to vyjde. Bliká mu ruka, to znamená, že ho trefuju, takže i když jedu na tom šutru, tak ho trefuju do té ruky. Takže já nemůžu udělat ani to, kde už vím, co mám dělat. Tak jak mám teda potom sejmout tu druhou? Ruku jsem sejmul vlastně. Problém byl s tou hlavou. No, teď jsem riskoval, ale vyšlo to, takže tady nemusím čekat. Můžu klidně riskovat. Tak, odflusné. Zničím trošku, naničím tu ruku. Vylezu nahoru. Au. Tak, zničená ruka. A teď mu mám zničit hlavu, ale jak se tomuhle mám vyhnout, to nevím. Tak to nevím, jak mám dělat. Netuším. Tam fluše vohinky, které jdou po celé té plošince. Co s tím? Tak to bude asi konečná. I když už mu stačí sejmout jenom hlavu. No, nebude tam nějaká jiná plošina, to je blbost. Musím bojovat na jedné plošince. Doufám, že mě to nesejme, radši jdu trošku níž. Já jsem radši počkal teda, když jsem viděl, že jsem měl nějaký zpoždění. Aha, se dotknu. No ale předtím jsem tam stál a nic jsem nedělal, jenom jsem čekal, až on odflusne. A taky mě to sejmulo, no. A teďka byl nade mnou oheň a nemohl jsem tam jít. Když jsem se dotknul hlavou v ohně, mě to schodí do vody. Tak já tomu nerozumím. Tak, chcíplo to, odejdu, přeplavu. Takhle blbě to mám tady zabíjet, jo. Chcíplo to. No. Co s tímhle? Nevím, co s tím. Ježíš, já jsem se chtěl skrčit a on sleze po tom blbým žebříku, který vede do nikam. Tak asi tam mám prostě nějak skákat a nějak to přeskákat. No. To mi nepřijde normální, ale
často v těch hrách takhle bývá, nebo tam něco nevidím, já nevím. Žebřík do nikam, že se nemůžu ani skrčit. Ježišmarja. On tam tak rychle naleze na ten žebřík, ale když chci slíst hned nahoru, tak musí ještě párkrát vylíst. Zatímco když jdu dolů, tak hned je nalezlej na několika těch příčkách. Když tam nalezu, tak nemůžu hned zase vylíst. Jak vypustit tu vodu? Asi nad mý schopnosti. No, ještě mi to tady bude pražit. Co je? Odflusni to. No to je dost. No co pak se tady dá něco dělat? Nedá, tady se nedá prostě vyhnout nijak. Sežehnej to, čemu se mám normálně vyhnout, no. Tak já nevím, jsem skončil. Nevím, co s tím. Obecně nenapadá nic. Setřelím mu ruce, pak už zbývá hlava, ale jak se mám vyhnout těma plamenům a ohňům? Na takový malý plošince, kde nemůžu nikam. To teda mi hlava nebere. Já to vidím jako, že tohle je konečná. No, jsem se tam ještě přizastavil, ještě mě to netrefilo. Možná kdybych hodil tu speciální bombu, takže to tam vyčistí, to je asi blbost. No, navíc tady žádnou bombu nehází ani. Stál třeba tady úplně na konci. Že mě to aspoň zabíjelo míň. Že teď už jsem stejně hrozně zabitej. No. Nevím. Zkusím stát úplně na konci. Teď jsem zkoušel střílet čikmo do něj. To je vůbec úplně o ničem. Kdybych mohl stát na místě, střílet čikmo, nebo si aspoň namířit čikmo nahoru, aby tak zůstal a skákat s tím. Což nejde, on vždycky míří rovně dolů. No. On to vždycky srovná, tu zbraň. Takže už nic nenapadá, jenom stát úplně na tom krajíčku. A nevím. On ještě vyskočí z toho žebříku, když sleze nahoru. Proč? Pak nemůžu skočit, jo, když jsem ve vzduchu. Aspoň mi to tak přišlo teda. Kdyby normálně vylez a stál na zemi, tak já hned jsem skákal, to bych ještě stihl. Ale on vyskočil si, pak dopad a pak už jsem nestihl skočit. Teď se skválně budu dívat. No, samozřejmě, že vyskočí z toho žebříku. No, sedu nahoru a vyskočí. No, ještě se tady smažím.
Teďka mám naklepánu do hlavy trošku. Si stoupnu sem úplně na kraj. Teď jsem tam naklepáno já trošku. Ještě jednou foukni. Ne jo, on si fouká jak chce. Hele, chcípnul. Chcípnul! Zázrak se stal. Uf. Tak to bylo strašný. Hezký boss, ale strašný. Jetsky. Bude někde... Ježišmarja. Co to pro Bůh je? Jsem z toho úplně zapomněl. Kam jsem to odjel? Jsem vyjel pryč ze hry. No, skákat můžu. Mina. Mini? Proč mi to neskočilo? Mám furt životnost, protože jsem tam něco sbíral, asi životnosti. Nevím, co to je za tady ty. Já potom můžu skákat. Ale nesmrtelnost. Že jsou tady ty power-upy. Teď jsem zrovna jeden minul, protože jsem začal střílet čikmo nahoru po nepřítelích. No hele, co pak to tu máme? Jsem zrovna pořád nesmrtelný, tak pojďte. To bude už mini boss. No, už jsem smrtelný, sakra. Už je to zlý. Ha, někam jsem dojel. Už jsem myslel zase, že jsem venku ze hry. Konečně, normální. Ale ty, já mám ty střely nějaký divný. Co to ničím? Já jsem velký, sakra. Jsem doteď myslel, že jsem normální velikost, když tam byli obří pavouci a všechno. No, tohle se netrefím. A zkusím hodit bombu. Asi neskusím, protože mi to nejde. A nebo když mám tady tu poslední... Jo, jde to. Nějakým speciálním chmatem. Možná zmáčknu trůhelník. Teď nezjistím, protože jich mám nula. A hlavně by nebylo dobrý tady umírat. Když mám tady ten rozprašovač, protože s tím to docela jde. A štít, dobrý. Takže pádím dopředu. Zastavuju. Co je? Maria, to je nějaký boss, ale já jsem nesmrtelný, zabít, okamžitě zabít. Noha. A už jsem smrtelný. Noha mu bouchla. Co teď? No, chci to taky něco. Jo, mě zabíjí tím, že se ho dotýkám. No, dobrý, no. Jo, mám do toho střílet. Asi. Trošku to poblikává. Jo, dobrý. Co teď? Tohle vypadá, že už je nesmrtelný. Že na to asi mám skočit. Ne, nemám. No tak teda nevím. Tady nic nebliká, ne? Já mám konec životnosti. Tohle mu nic nedělá. No, tak co? Aha, já ho musím ručně zmlátit. Tak to mě teda nenapadlo. Nohy mu ustřelím, tělo mu ustřelím, ale hlavu mu musím sejmout ručně. Nějaký vlak? Modrý. Modrá linka. No, lidi, já vás zabiju. A teď už jsem zase malej. No, větší zameták. Tak se mi to líbí, to něco radioaktivního, nebo... Vypadalo, že jsou to ty čtverečky. Radioaktivity, nebo ty trouhelníky divný.
to byl zajímavý nepřítel. No a jenže já mám flusátko, předtím to tak hezky umíralo. No, ale už nemám flusátko, ale... Tak je na prd. Proč po mě tenhle parchant pálí? No, tenhle mě sejme teďka. Vystřelí kruhy, ale jenom jednou, aha. Vystřel, takže jsi mrtvej, teď už tě znám. No, možná bych mohl zabít nějak rychlejš. Tak. No, škoda, že jsem ho takhle nesejmul předtím, no. Teďka tady s tím flusátkem to je horší. Mám životnosti dost, mám nějakou bombu, jenže furt nevím, jak se hází. Nic. Tak to zkusím. No, zrovna umře teď. Hoď to! No, vůbec mi to nepomohlo. Hází se to nějakým speciálním způsobem. No, mě to nezabíjí, když se toho dotknu. Hele, jeden motor mrtvej. Ještě to žije. Já nechci jít znova. Životnost, paráda. Tam trošku mate to pozadí, rychle jak ubíhá. Život. No, mě zajímá, jestli tady ty lizardy placatý můžu zabít i takhle, když ležím. Konec. Aha, ještě jsem tam neskočil. Ty budeš něco dělat. Co se mi nebude líbit. No, vysazovat tyhle ty parchanty. To mi nevadí. Mě sice volíznou vždycky. No, já jsem mu zničil motorek. Tohle už vypadá hůř. Au. Ale zase tak strašný to asi nebude. Jenom to bude trvat díl, protože se trefím vždycky jednou kůlkou ze 150. No, možná bych to chtěl dělat takhle. No. Ne, jsem přišel o svůj rytmus, radši to budu dělat po staru. Třeba sledovat jako po jeho směru, takhle teď. Tak. No, takhle jsem to měl dělat. Ježíši, to není všechno ještě. To mě neveme pryč, že ne? No jo, a to věděl. Teď mě zabije a půjdu znova. Nechci zase zbít pažbou, že ne? Au. Ach jo. Tak to teda. Tak tady jsem teďka skončil. Kdybych aspoň věděl, do čeho mu mám střílet. Proč to je tak strašně neviditelný? Masakra. Vůbec nevšim, že tam je. Někdyže jsem tady na té mezeře. Teď jsem tady na mezeře nebyl předtím. Zase tenhle ten otrava. Ještě mi tady zabíjí. Tak je po něm. Čekal jsem, že tam bude ten poklop. Proto jsem ve vzduchu střílel šikmu dolů. Bylo mi to k něčemu? Nebylo. Mám ale plnou životnost.
život. Takže tady to bude s těma životama dokola. No, což bych měl normálně radost, ale když nevím, jak mám zabít toho bose, tak to bude horší. Sakra. No, ta ovladatelnost není úplně nejlepší, no. Tak dělej, vyplivni ho tam. Tak. No je po mně. Peklo. Odevři. Tak. Sejmulo ho to. Ještě zničím ze strany. Jsem mohl ještě hodit tu bombu, no jenže. Co bych si teďka zkusil, jak se hází vůbec. Smlácením ne, trouhelník ne, tady se používají jenom tři tlačítka. Tak skákání a střílení. Ježíš, kde se tady vzal? To všechny tři dohromady asi. No, že by to něco udělalo teda, to nevidím. Žádný zázrak. Zase jsem střihl šikmo, abych ho trefil, to je strašný. Čekal bych je možná mohl takhle mlátit, když už jsou u mě. Co kdybych ho taky zmlátil takhle? Ve vzduchu nemůžu mlátit, a škoda. Mě napadlo, že by to mohlo být účinnější. Zničeno. A když ležím, tak taky mlátit nemůžu. No, jsem skoro mrtvý, ale tady bude životnost. Ještě by tady měl být taky ten život někde. No, to jsem přesně čekal, že už to nestihnu. Tak, teď mi dejte životnost okamžitě. Tak. A teď umřete všichni. Ježišmarja. Máme spát do díry. Poprvý. Život. No, jsme tady. Tady dostal naklepáno. Nevím, co mě zabilo. Cíplo to? Dobře. To je ten laserovič. Laser, laserovič. Musím hned takhle ho sledovat, abych do něj mohl klepat. Co nejvíc. Mě netrfil ještě. Jaj. Tak. Tak. A teď to bude horší. Hodím bombu. Hele, já jsem ho zabil tou bombou. Tak. Aspoň něco, že to zabralo. To už jsem myslel, že tady to bude taky konečná. Už jsem překonal dvě koneční. Továrna na hračky. Zajímavý level. Tak tohle, takhle vypadá továrna na hračky, jo, kdybyste to nevěděli. OK. No, ale zase maximálka. Akorát, že ono mi to dojde, že jo, časem. Ježišmarja, co je tohleto? Tady mi to čáky. Naváděcí rakety tady střílí něco. Běžná výbava. Co to je? Taková nesmrtelná lepka.
Počkat, tady je žebřík dolů. Chcem to rychle proběhnout, dokud mám ještě tyhle zbraně, jsem chtěl říct. Bedna, ze které lítají kyseliny. Rakety tady lítají sem tam. Slizy vylítávající z nějaký bedny. Tak do továrny na hračky bych se dostat nechtěl. Já musím asi spadnout dolů. To se mi moc nechce. Lisy! Ještě je takový pomalý. Jo, je po mně. No tak hlavně vůbec nevím, kam mám jít. Zřejmě někam dolů, ale ten spodek bude zakončený dírou. To jsem se bál. Jo, spadnutí do ohně, smrt. Propadnout tady dolů nemůžu a tímhle? Tímhle taky ne, tak aspoň je to konzistentní. No, možná jsem se dostal nejdál, kam jsem se dostal. Protože, čekaj, nemůžu to tady vyzabíjet něco. No, tohle už asi si neseberu. To bych chtěl moc. Vzít si power up, který tam je. Já nevím, proč musí být rozstřelovatelný. Proč nemůžu být normálně sebratelný hned. Čekat. Tak. Skákat hned se střílením. Já nevím, jestli musím jít rovnou dál, ale asi jo, jsou tady nepřátelé. Nebo jestli by nestačilo prostě tam spadnout už. Ježiš, tady je ta lepka. Tak. Tady to jinám ani nejde. Tady máme nějaký... Jo. Počkej, zase podívám ještě sem na druhou stranu. Kam bych normálně nedošel. Tak tam bude aspoň nějaký power up, doufám. Aha, tam nebude nic. To je ta druhá varianta. No, takže mě to sestřelí raketa, zrozlisuje a spálí mě to tady. Jeden, druhý plamen, třetí plamen, dolů. Nevím, jestli mám jít sem. To se mi nelíbí. Au. Zničeno, takže jdu asi dobře. Co je? To je smrt? No samozřejmě, že jsem našel nějakou díru. Prostě trubka, která vypadá jako podlaha, ale je to smrt. A zase celý znova. Tak to není úplně dobrá věc. Ten kukuč. Co když spadnu tady? Nespadnu. A tam to nejde spadnout. Tohle nejde zničit. Z nějakého důvodu. Tohle zabiju ze spoda. Ono se to tam musí odjistit nejdřív. To je teďka pořád doprava. Dobrý, no, tak jak mám zabít tuhle raketu? Na 2, 3. Skočí dolů. Jo, tamhle díra, tam bych neměl padat. Tohle musím zničit. Tak. A tady nesmím spadnout do díry. Tady nesmím spadnout do ohně. Pane bože, co to je? Hele. Život. Dobrý.
tak jsem ho hnedka využil, dobře. A zase od začátku celý. Geniální. Ale další boss by mě ještě zajímal. To nechci vzdávat jenom kvůli takovýhlemu ošklivýmu levelu. Protože ty bossové jsou na tom asi to nejlepší. I když teda ten poslední mi dal zabrat. O to víc by mě zajímalo další. To ovládání, taky skáču ze žebříku, jdu dolů na žebříku. Skočím a on vyskočí nahoru. To má rovnou spadnout, když už jsem na žebříku. Takže mě to ožehlo, sakra. Nevím, jestli tady mám čekat. Stejně mě to ožehne, tak proč tam čekám? Hladová trubka mě sežrala. Takže čekám tam proto, že musím zahnout na nějakou stranu. No, to bylo zase blbě. Tak, no. Už se tam narodila nová raketa. Nesmím čekat moc dlouho, protože jinak to dopadne blbě. Oni tam vyrobí další smrtelné hračky. Tady bude plamen do hlavy. Budou rakety. A proč nespadnu rovnou tady, že? Protože tady mě to ožehne. Tady padám vlastně vždycky. Aniž bych teda chtěl. Tak, teď se mi to povedlo. Hned zatočit. No, tady ten plamenometák divnej. Mrtvo. Tady je ještě horší věc. Tak, tady je život, ale na to kašlu, já už se nechci tady za sebe vraždit. To se jako mělo jít tam a doprava a byl by konec, jo. No se prostě výtah se rozhodne, že v určitém místě spadne do díry. Dobrý, no. Tak to jsem nečekal teda. Ne, to nebylo chytrý, ale dobrý, přežil jsem to. Toto je rychlost. Au. Už to probíhám, jak kdybych tam byl doma. Tohle nebylo dobrý už, teď už se mi přestává dařit. Ale teďka jsem se dostal tam, kam se většinou nedostávám. Někam. Tady něco je. Já to chci. Střely. Lepší střely. No, jako dobrý, no. Aspoň jsem zjistil, že ty lisy mě nezabíjejí, když se jich dotknou ze strany. A nechám to tam. Tak tohle bych měl teďka zabít úplně snadno, když mám velký střely. Jestli to má vůbec nějaký vliv. Nevím, jestli to má nějaký vliv. Možná to má vliv jenom na to, že je to větší. Že to má líp se s tím trefuje, ale účinnost bude asi stejná. Tak zničeno, zničeno. Zničeno, jdu sem. A teď to nespadlo, ten výtah, jenom když na tom jedu. Zase nějaký midi boss. Co to je za šášu? Miniboss, no. Tomu říkají midboss. Do ruky. Ne. No jo, já nevím, do čeho mám střílet. Ruka mu bliká. No. Takže teďka asi do druhý, že jo, jak to mají ve zvyku. Jedna ruka, druhá ruka. Vypadá, že jo. Jak to mají vymakaný, jak mu ta koule jede tou rukou, jak se mu to nafoukne, ta ruka.
Už mám málo. Hodím bombu. Kdybych tady nesnažil házet blbý bomby, kterými jsou stejně k ničemu, tak bych to třeba dal. Zničí mu tu ruku, než veme tu kouli au. Ten opravdu neúčinný střely, nebo co? Cože za ním nebudu chodit a prostě tady to budu kropit. Ať si přijde sám. On střílí každou kouli jinou rychlostí, tak kdo se v tom má potom vyznat? Pomalá. Rychlá. Jo, dobře. Tak dobře, bude to trvat 3 hodiny. Pomalá. Rychlá. Ale by mě tady snad nemusel trefit. Pomalá. Rychlá. Takže já popolejzám furt dopředu. Já jenom tím skákáním popolejzám dopředu. Mě to tady rozhazuje potom. To jde na dlouho. Já jsem v takový blbý úrovni, že mu do té ruky pořádně nemůžu se trefovat. No konečně, no. Akorát mě dvakrát trefil, takže teď mě dodělá. No teďka do hlavy. Já doufám, že bude plývat jenom tady ty slimáky. Ta hlava by měla jít líp, protože tam vlastně se já zastavuju nahoře. Takže tam střílím víckrát, než na tu ruku. No, nevím, jestli za ním mám chodit, já tady radši počkám. No, doufám, že je po něm, už teďka není. No je, ještě udělal krok. Cípni. No, už je tuhej. Dobrý. Tak co pak bude tady po tom šíleným levelu teda? Japonsko. To vypadá hezky. Taký výdržný ninjové proti kulometu. Ježíš, jsem se zakoukal tamhle na pozadí. A konec. Já jsem si spolehl na to, že hází jenom jeden vítr. A pak, že umře, tak si říkám, no tak podívám se aspoň na to pozadí, jak vypadá. A on hodil druhý vítr. Jo, takže to byl nájemný dinosaur. Šílenost. Ale hned na první pohled to vypadalo dobře, protože mi to připomnělo kontru. S tím, jak můžu krásně chodit a střílet do všech směrů. Jenže pak přišly problémy. Hlavně problémy v tom ovládání. A to v tom, že já nemůžu střílet pod sebe, když vyskočím. Ono to vypadá jako úplná blbost, že to není potřeba, ale docela, jako když pod sebou něco vidím a potřebuji to sestřelit, tak potom nemám jak. A druhý hlavní problém je to, že jakmile někdo vleze do mě, tak já ho nemám jak trefit tou střelbou. Já musím začít mlátit. To jsem skoro nepoužíval, což je teda chyba. Ale jak už je někdo ve mně, tak už mě stejně vraždí. Takže to je blbý. Mnohem lepší by bylo, kdybych tu zbraň tak jako nepřehazoval sem tam. Stejně tak jako když... I když zase na druhou stranu ono to má životnost, takže oni ke mně vlezou. Ale jako bylo by lepší, kdybych je mohl zastřelit. No. Ale chápu, že jsem nevyužíval to mlácení, takže to by to asi vyřešilo. Ale co by mlácení nevyřešilo, je to, že on má tu zbraň na jedné straně. Krom toho je ta zbraň strašně velká, takže to místo, kde u sebe nestřílí a střílí až o metr dál, kde mu končí ta hlaveň, je hrozně velký. Ale když chci sestřelit třeba ten bonus nad sebou, tak jak bylo vidět, tak on má tu zbraň, když koukám doprava, tak ji má hodně vpravo. Když se otočím doleva, tak ji má hodně vlevo. Takže ji nemá nikdy vprostřed nad sebou.
Takže já když mám přímo nad sebou nějaký power up a potřebuji rozstřelit, tak to nejde. Já musím buď ze strany, anebo se trošku posunout zpátky, otočit se na druhou stranu a dát nahoru teprve. Což je šílený. Takže tohle, s tím jsem měl dost problémy a některý ten power up jsem si díky tomu vůbec ani nevzal. A šlo by to vyřešit jednak tak, že když namířím nahoru, tak opravdu mířím prostředkem na postavy nahoru a ne někde vedle. A nebo že by ty power-upy nebyly vůbec rozstřelovaný a byly jenom k sebrání a byl by klid. No a to je, co se týká ovládání, no, to je asi všechno. Jinak je to hratelný dobře. Horší je to potom s těma levlama, že tam je samozřejmě u některých těch levelů ta nevýhoda, že někam půl hodiny jdu, pak spadnu a jsem zase úplně na začátku. Ale naštěstí ty levely nejsou zase tak strašně dlouhý, že by to úplně člověk chtěl vzdát v tu chvíli. Což u nějakých her je, že někam lezu, pak spadnu na začátek a už nechci opravdu. Ale tady to ještě šlo, že to byl ten level takový rychlej, že se to dalo rychle tam doběhnout zase, že to nebyl tak strašně obrovský a těžký. A potom ty bossové, nejdřív ty minibossové, jako v pohodě, ty bossové byly super, ty se mi hrozně líbily. Když jim tam takhle ustřeluju části toho bosse a pak teprve se zřítí, tak to je paráda. Akorát teda některý byly dost jako otravný. Třeba to auto, co tam jezdilo čím dál tím rychlejš. A házelo tam úplně nesmyslně ty ohně, kterým se pořádně nedalo vyhnout. Tak to mě moc nebavilo. Protože to je takový, že se to člověk musí 300 let učit a pak zjistí teda jak na to, aby se všemu vyhnul, všem těm náhodným věcem. Oni nebyli úplně náhodní, ale vyhodí ty ohně tak rychle, že se tomu nedá uhnout a musí se to naučit a počítat s tím. A pak je to jednoduchý, ale ono to není složitý ani tak, jenom je to prostě otravný. No ale potom ten boss, co tam ničil tu přehradu, tak to bylo úplně šílený. Na to jsem teda nepřišel, podle mě jsem to dělal nějak blbě, nebo já nevím, jak se to má dělat. Tam už mě nenapadlo, co s tím novýho. Protože jako pěkný boss, pěkná animace, jak on tam leze po té přehradě a ničí. No a pak mu ustřelím ruku, že jo, přeplavím se na druhou stranu a tam je malinká plošinka. Ještě je tam blbej žebřík, že když se skrčím na tom žebříku, tak místo, abych se skrčil, tak vlezu dolů, tím pádem vlezu do vody a tam umřu. Což se mi taky stalo. No a na tu malinkou plošinku on hází ohně a ještě na to plive ohně, že to celý zapálí. Tak opravdu nevím, jak se tomu mám vyhnout. A jediný, co jsem teda zkusil, stát úplně na krajíčku, aby mě to co nejméně pálilo. A co nejvíc skákat a střílet mu furt do hlavy a snažit se tomu vyhnout nebo skrčit se případně. Což je taky trošku problém, protože já s každým tím skokem se poposunu o kousek dopředu. Což tam jsem teda ještě neviděl, ale tady už potom jsem si to všimnul. No a podle mě jsem to ale ho zabil jenom díky tomu, že on nedělal přesně po každý to samý. Jako někdy bossové dělají, třeba 3x vystřelej, pak kouká, pak 2x vystřelí, kouká a furt dokola tohle dělá. Po každý, když k němu přijdu. Tak tady mi přišlo, že to dělal po každý jinak. A ten teď, jak jsem ho porazil, tak to dělal zrovna tak, že zrovna mě tolik nezabíjel díky tomu, že se to tak nakombinovalo. Že třeba minule hodil 2 ohně na zem nebo 3 a pak 2x fouknul vzduchem. A teďka hodil třeba 1 oheň a 1 fouknul. Nebo něco takového. Takže podle mě díky tomu jsem to jenom přežil. Ale asi jsem tam na něco nepřišel, nebo nevím. Ten dinosaur teda mi vůbec nepřipomíná žádného dinosaura nájemného. Ale připadá mi to jako nějaká ještěrka spíš. A je ošklivej teda. Dokážu si představit hezčího. Ale má pěkný výraz v ksichtu, takovou držku odebřenou. No, takže to by bylo asi všechno. No a teďka jsem chcípnul v takovým hezkým levelu zrovna. Ta hračkárna, ta se mi nelíbila. To bylo ošklivý. A ještě úplně šílený, že oni tam dělají otáčecí plošinky, které se asi tak 2x otočejí a pak jsou propadlí. Že krzně projedu a pak zase normálně a pak zase zmizejí jakoby. Oni tam furt jsou, ale jako zmizejí, no. Že na něj nejde skočit. A takový šílenosti, no. Ještě ta postava je docela dost velká, takže je to klasický problém všech her, kde jsou velký postavy, no. Nevidím do dálky, nevidím pod sebe často, což mi taky vadilo. A i když někdy jsem pod sebe viděl, tak jsem nepoznal, že to přede mnou je díra, kde když vlezu, takže umřu. Třeba tady taková ta trubka. Tak to vypadalo jako podlaha, nebo možná to byla trubka, nebo nějaký pilíř.
ale když, až teprve když do toho skočím na to, tak zjistím, že tím propadnu a umřu. A nebo v tom druhém levelu, nebo kde to bylo, jak tam byly ty roury, tak tam je prostě roura. A takhle do zatáčky, já na tu zatáčku skočím. A teďka nevím, jestli tou rourou můžu projít, nebo nemůžu projít. Někdy jsem mohl, někdy nemohl. Takže hrozně zmatečný takový. No ale hlavní problém bych viděl v tom ovládání. No. To je taková škoda. No. Když vím, co chci udělat, chci střelit třeba nad sebe, nebo pod sebe, a ono to prostě nejde. Tak to je potom těžký. No. A taky jsem se tam dost často mlátil vo hlavu. Když jsem potřeboval z jedné plošinky skočit na druhou, tak jsem se praštil do hlavy a spat někam, kam jsem nechtěl. A jaký bylo dobrý, abych těma plošinkama mohl projíždět. Ano, některýma jsem mohl, těma, kterýma se dá proskočit. No. Ale těma, kterýma se nedá proskočit, tak tam se mlátím vo hlavu, ale to byly třeba úplně na zbytečných místech, kde to nemusí být zakázané do proskakování. A tohle třeba je taky otravný. Jo. Právě jak on má tu zbraň 10 metrů dlouhou, tak tam přijde malý poloviční člověk, začne do něj kopat a on s tím nic neudělá. Musí prostě přepnout tlačítko druhý a začít mlátit. Ale jinak bylo dobrý, že tam můžu sbírat ty power-upy a úplně v obrovský koule střílet, větší než v kontře. Takže to bylo zase super. Takže taková jako na jednu stranu super a na druhé straně špatný. No. Takže průměrná hra. Já to teda vypínám. Půjdu losovat hru na příště. Minule jsem na to zapomněl, tak jsem to musel vylosovat ručně bez videa, kde jsem vylosoval tuhle tu hru právě. Takže já si tady vymažu. Odstraní řádek. Tak, tady odečtu. Posílení platform. Vezmu si, vylosuju platformu. Tak a příště budu hrát z čeho? Příště to bude... NES. Příště to bude něco na NESu. A to něco na NESu bude... Tak, to se dozvíme teď. Ježišmarja. Musashi no Ken Tadaima Shugyou Chu. Tak to netuším. Jenom to bude něco japonského za první. A za druhý Musashi. Nějakou takovou hru mám na Steamu. Musashi sama. Nebo něco takového. A to je letadlovka. Úplně šílená. A je i z hracích automatů. Ale tohle nebude podle mě letadlovka. Ale co to bude, to teda fakt nevím. Tak to fakt nevím. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsoby, jak mě můžete podpořit. Díky tomu získat tady odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností speciální. Zároveň si vybrat platformu, která se bude častěji losovat díky tomu. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu na NESu hrát Musashi no Ken Tadaima Shugyou Chu. Tadaima, to jsem věděl, co je za slovo, teďka už to nevím. Každopádně by to stejně nic nevysvětlilo. Spíš si myslím, že to bude nějaká taková mlátička, což asi nebude. Taková plošinovková. Takže nevím. Ale kdyby to byla nějaká střílečka, by to bylo dobrý. Což taky může být. To může být úplně naprosto cokoliv. Tak to se dozvíme příště.